První světová válka, část čtvrtá. V minulé části mého povídání o průběhu první světové války jsem nedokončil líčení Brusilovovy ofenzívy na východní frontě. A tak se dní dnes vracím, abychom si řekli, jak nová a v podstatě revoluční taktika tohoto ruského stratéga fungovala v praxi. Veškeré přípravy na ofenzívu byly ukončeny 10. května a podle sdělení svému štábu byla jeho vojska tuto ofenzívu připravena zahájit 19. května 1916. A v tomto mezidobí se náhle změnil postoj stavky, tedy vrchního velení ruských ozbrojených sil. Důvodem byla porážka italských vojsk, nebo těch jsem již říkal, Itálie přešla na druhou válčící stranu, tedy na stranu státu dohody. A ta porážka byla u Tridentu, Rakušany, a Italové úpěnlivě žádali cara o podporu tím, že by odčerpali rakouská vojska na východní frontu při velké ofenzívě. Proto vrchní velitel ruských armád Alexejev poslal Brusilovovi telegram s požadavkem na okamžité zahájení ofenzívy. Brusilov souhlasil, ale vymínil si, že na jeho ofenzívu musí do týdne navázat ofenzíva generála Everta, aby měla nová strategie úspěch. Evert oznámil, že bude připraven zahájit útok až k 1. červnu, a proto Brusilov posunul začátek své ofenzívy na datum 22. května. Jenomže Evert to nestihl a žádal o opětovné posunutí termínu, což Brusilova pořádně rozladilo a dal to stavce pořádně a ostře najevo. Dne 31. května stavka vydala rozkaz k zahájení všeobecné ofenzívy na celé ruské frontě a zahájit ji měl právě Brusilov, kterému již přišel na pomoc 5. sibirský armádní sbor. Brusilov měl vést hlavní úder směrem na město Luck a po jeho dobytí se obrátit směrem na město Kovel. Východní fronta se táhla v délce 1200 kilometrů od Baltského moře až k rumunským hranicím a byla rozdělena na část německou, která sahala až k pripjatským bažinám, a rakouskou, která dosahovala až k řece Prutu. V době před zahájením ofenzívy poměr sil po celé délce fronty vyzníval ve prospěch Rusů. Proti 1 800 000 ruských pěšáků a 142 000 jezdeckých divizí, tisícům jezdců v jezdeckých divizích, stálo na straně Německa a především Rakouska pouze 1 500 000 pěšáků a 50 000 jezdců. Rakušané však měli převahu ve výzbroji. Brusilov si tento fakt uvědomoval a proto věnoval tolik času na vypracovávání dobré strategie útoku. Dne 4. června ve 4:30 ráno se rozehřměly tisíce ruských děl. Ofenzíva konečně začala. V té době ještě nikdo netušil, že se měla stát poslední skutečně účinnou vojenskou akcí Ruska na evropské scéně na celá dlouhá léta až do druhé světové války. Tato akce, která nesla jméno svého strůjce, tedy Brusilova, měla tak ohromující úvodní úspěch, že oživila legendy o ruských bohatýrech a o nezdolném a nelítostném ruském parní válci. Ale později se ukázalo, že tato ofenziva zněla pro Rusy spíše jako umíráček. Dělostřelecká palba, která se rozehřměla po celé jižní části východní fronty, trvala nepřetržitě celých 6 hodin. Na některých zvláště exponovaných místech, kde bylo soustředěno mnohem větší vojenské síly Rakušanů, kanonáda trvala nepřetržitě neuvěřitelných 45 hodin. Přitom palba ruských dělostřelců byla neobyčejně přesná, však také většina dělovodů dokonale znala vlastní terén.
Rakušané se snažili palbu opětovat, ale bez valného účinku. Stříleli totiž do zákopů, které byly naprosto prázdné, přesně podle taktiky. Brusilova, takže rakouská kanonáda byla naprosto zbytečná, což ale Rakušané nevěděli. A pak přišla další strategická část. Kolem 5:00 odpoledne podnikli Rusové několik průzkumů bojem, aby zjistili přesnost vlastní palby. Rakouská a německá děla spustila přehnanou palbu a toho chtěl Brusilov dosáhnout. Jelikož rakouská a německá děla střílela jinam, než byli ruští pěšáci, jejich mohutný útok vyvolal především v rakouských pozicích obrovský zmatek, doslova děs, protože se ruští vojáci na ně řítili v neuvěřitelném množství a likvidovali Rakušany, kteří nebyli schopni obrany, a proto se většina rakouských pěšáků raději sama nabízela do zajetí. Na německých liniích byl odpor tuší, ale i tam se ruským vojákům podařilo využít momentu překvapení. 8. ruská armáda dne 5. června přemohla rakouskou 4., která bránila Luck, a postupovala dále. Zastavila se po nepřetržitém postupu až 65 kilometrů za výchozím postavením, přičemž do zajetí padlo ohromné množství nepřátel. Sousední armády, tedy nikoli Brusilovova, také postupovali, ale největší úspěch byl dosažen na jihu, mezi řekou Dněstr a Karpaty, kde byla rakouská 7. armáda rozdělena na dvě části. Ztratila 100 000 mužů, z větší části byli zajati a nadále už jenom ustupovala. Tímto průlomem Brusilov dokázal, že jeho taktika byla správná a přinesla okamžitý úspěch. Náčelník generálního štábu Rakušanů Konrad von Hetzendorf byl tímto překotným vývojem tak překvapen, že vůbec nevěděl, co si má počít. Nevěděl, ani netušil, co hodlá dále Brusilov podniknout. Tísnil ho naprostý nedostatek střeliva a neměl téměř žádné zálohy. Musel si přiznat, že na východní frontě je to zlé a fronta v Itálii se také hroutí a on nemá zálohy ani pro jednu z těchto dvou front. A to nevěděl, jaká pohroma se na Rakušany na východní frontě ještě řítí. Pohroma, jakou dosud rakouský polní maršál ještě nezažil, přišla 6. června ráno a její obětí se stala 4. rakouská armáda arcivévody Josefa Ferdinanda. Velel jí generál Martini. Po zdrcujícím útoku nechal arcivévoda armádu svému osudu a ještě dříve stačil z fronty ujet. Rakouští vojáci však již nebyli po hrozném dnu plném boje, nebyli schopni žádné bojové aktivity. Vypukl šílený zmatek a generál Martini ztratil nad situací kontrolu. Přitom ještě nežli arcivévoda ujel, dával protichůdné rozkazy než výkonný generál a čímž ještě ke zmatku přispěl. A nakonec Rakušané z boje utekli. A jak to vzniklo? Ruský útok začal 7. června v 8 hodin ráno. Jeden z Brusilovových generálů, Alexej Kaledin, zaútočil na severní a později i na jižní části předmostí. Rusové ostřelovali celé Lucké okolí a během dopoledne zahájili všeobecný útok. Rakouské a maďarské jednotky začaly houfně vprchat, protože se nezmohli na žádný odpor a zachvátila je panika. A tak Rusové předmosti lehce dobili. Později ruské jezdectvo zaplavilo a obsadilo celé město Luck. A tady zde se stala chyba. Namísto, aby se jezdectvo snažilo proniknout dle plánu do Kovelu, aby otevřelo Kaledinovým vojákům cestu k další expanzi, jezdectvo zůstalo v Lucku. A to Rakušanům stačilo, aby se v části Lucku zakopali a zákopy stačily obehnat ostnatým drátem. Byla to první trhlina v Brusilovově ofenzívě. A další chybu udělal Alexejev, který Evertovi povolil další odklad ofenzívy až na 17. červen.
Evertovo jednání a váhání bylo naprosto nepochopitelné. Kdyby byl býval Brusilova podpořil okamžitě, tak jak to bylo plánováno, celá tato část východní fronty by se byla zhroutila. Tohle mohli Němci a Rakušané, takhle mohli Němci a Rakušané z části fronty, kde neútočil vůbec Evert, přesunout vojska právě proti Brusilovovi. A to byla velká taktická chyba Everta. Alexej Brusilov čekal, kde se zastaví všeobecný ústup rakouských vojsk na jihozápadním frontu, který byl zahájen 10. června. Ale ten ústup se spíše podobal neorganizovanému útěku. Pak se Brusilov 14. června rozhodl provést novou ofenzívu, jenomže tato ofenzíva připomínala spíše ohromné tragické divadlo. Rozbila se totiž neschopností stavky a generála Everta na lokální útoky prováděné hlavně v severní a jižní části jeho frontu. Povinnost generála Brusilova bylo provést útok na linii Kobryň Pružany. Brusilov sice dostal posily, ale byly málo a špatně vycvičené a špatně vyzbrojené. A tak útoky ztrácely na razantnosti. A rakouský generál Linzingen mohl zahájit protiofenzívu proti Lucku. Překvapení nejen jemu, ale i ruské stavce však přichystal generál Platon A. Lešický na nejjižnější části Brusilovova jihozápadního frontu. Nečekaně totiž a sám o vlastní vůli zaútočil v polovině června na město Černovice a dobil ho 19. června 1916. Dále dobil řadu blízkých vesnic do té doby obsazených Rakušany a bez vědomí svého nadřízeného Brusilova se rozhodl dobít a obsadit celou Bukovinu a tlačil před sebou ustupující Rakušany ke Karpatům. Bohužel, váhavý střelec, generál Evert, opět odložil po několikáté už slíbený útok jako podporu a odložil ho na neurčito. Přesto byla utvořena nová čtvrtá armáda, která měla zaútočit na Vilno, aby 23. června mohl konečně Brusilov zaútočit na Kovel. Zásluhou své strategie a vojenského umění si Brusilov získal na obou stranách fronty velké uznání a úctu. Mnozí ho nazývali novodobým Suvorovem, vítězem nad Napoleonem. Svým postupem přesvědčil svět o slabosti rakouské armády, složené z různých národností, které naprosto nezdílely nadšení pro boj za císařskou rodinu. Ve svých plánech začal Brusilov pochybovat o účelnosti dobývání silně opevněného Kovelu. Po rozbití 4. rakouské armády mohl totiž ze západu obejít znova obsazený Luck, nepřipustit a zamezit Linzingenovu protiofenzívu a táhnout přímo na Lvov. Ve svých pamětech pak Brusilov přiznal, že se už bál přílišného přeskupování svých armád a zbytečně podlehl mínění stavky, které ležel na srdci právě Kovel. Začátkem července ruské armády severně o Pripjatský bažin zahájili ruské armády ofenzívu také a těžili z Brusilova úspěchu a za panujícího zmatku v rakouském a německém velení, které se dohadovalo, kde nejlépe nasadit své řídké zálohy. Konečně se Evert rozhodl a odhodlal k ofenzívě, ale byla velmi váhavá a byla velmi brzy zastavena. Za to Brusilov se svými armádami zahájil mohutné útoky v oblasti kolem řeky Stochodu. Byl však sám. Ostatní ruští velitelé jeho schopnosti ani zdaleka nedosahovali a tak v říjnu ruská ofenzíva pomalu dohasínala. Úspěšná Brusilova ofenzíva měla především vliv na ruského vojáka. Jako jeden z mála ruských generálů a někteří historikové uvádějí jediným, měl velmi citlivý vztah k řadovému vojáku. Ve svých pamětech popisoval, jakým utrpením musel carský voják procházet v době bojů. Napsal, začali jsme si stěžovat na nedostatek oděvu, obuvy a výstroje
a nakonec začala být nedostatečná i strava. Byli jsme nuceni svou technickou zaostalost v nástrojích nahrazovat zbytečnou krví, kterou jsme hojně zalévali bojiště, nemaje jiných prostředků boje. Armády, které v roce 1916 projevily zázraky statečnosti a neomezené oddanosti Rusku, spatřili jako výsledek svých bojů žalostný konec, který přičítali nerozhodnosti a neschopnosti nejvyššího velení. Temné jitření všech myslí v zázemí mimoděk se odráželo na frontě a lze říci, že v únoru 1917 celá armáda byla připravená k revoluci, na jedné frontě více, na druhé méně. Hesla, vydaná později bolševiky za dělnicko-rolnickou vládu a pryč s kapitalistickými měšťáky, byla lidu zcela srozumitelná a přijatelná. Spravedlivě znova řeknu, že dosud nedovedu pochopit kadetů, menševiků a eserů, kteří vzájemně se požírali, zápasili o vládu a horlivě bořili základy, na kterých, jak se domnívali, pevně seděli. Ať to bylo jakkoliv, my jsme konali dál svou těžkou práci. Přesto, že bruselová ofenziva zásluhou bázlivosti a neschopnosti generála Everta a těžkopádnosti vrchního velení ruských armád neskončila konečným vítězstvím, byla co do měřítka největším vítězstvím, k jakému na kterékoliv frontě došlo od doby, kdy před dvěma lety byly na Aisně vykopány první zákopové linie. Brusilovova ofenzíva se stala jednou z klíčových událostí celé první světové války. Svým rozsáhlým útokem podstatně odlehčila italské frontě, zabránila odsunu německých jednotek k Verdunu a později na Somu, ale hlavně ovlivnila rozhodnutí Rumunska připojit se ke státům dohody, tedy podobně jako Itálie přejít na druhou stranu. Brusilova ofenzíva ochromila všechna rozhodnutí centrálních mocností a vázala na sebe na dlouhou dobu značné německé a rakouské síly, přičemž citelně podlomila morálku rakouské armády a uspíšila její dokonalý morální rozpad. Brusilová ofenzíva způsobila největší porážku centrálním mocnostem od vypuknutí války. Rakouská a německá vojska byla nucena odstoupit o 60 a místy až o 120 kilometrů. Od 4. června do 31. srpna ztratili centrální mocnosti celkem 614 tisíc mužů. Z toho bylo 327 tisíc padlých a nezvěstných a ostatní byli na dlouhou dobu po zranění vyřazeni z bojů. Ovšem, za Brusilovovy ofenzívy padlo 800 tisíc ruských vojáků. O příčinách tak vysokých ztrát psal nakonec generál Brusilov sám ve svých pamětech, což podstatnou měrou přispělo k mohutnému vzepětí revoluční vlny v ruské armádě a nakonec i celého lidu. A teď se opět vrátíme na západní frontu. I tam se děly strašlivé válečné věci. Podíváme se spolu na nejkrvavější bitvu první světové války, a to na bitvu na řece Somě, východně od města Amiens. Tato bitva trvala od 1. července do 18. listopadu 1916 a byla to velká útočná operace britských a francouzských vojsk s cílem prolomit linii německé obrany a vniknout do týru německé skupiny armád v Noyonském výběžku. Situace před bitvou byla následující. Probíhala zákopová válka a neexistoval recept, jak protivníka ze zákopů dostat. Rusové byli od roku 1915 neustále odráženi a měli již milion mrtvých vojáků, a to až do zmiňované Brusilovovy ofenzívy. Snahy o změnu taktiky byly na obou stranách. Již jsem hovořil o snaze německého generála Ericha von Falkenhayn u Verdunu o naprostém přečíslení, nevyšlo to. A obě strany měly ohromné ztráty a navíc objevil se tank.
Změna taktiky se osvědčila u Brusilova, ale i tam především váhavostí některých generálů a především zkostnatělých postojů hlavního velení ruských sil se ofenzíva zastavila a německé a rakouské armády za ohromných ztrát později Rusy opět vytlačili zpět. Před bitvou na Somě byla spojenecká armáda již početnější nežli německá a také velení věřilo, že by ofenzíva mohla být úspěšná. Byť již byli spojeneští veteráni z bojů unaveni a znechuceni, velké množství nových posil ještě oplývali vlasteneckým nadšením. Kromě tanků se do bojů zapojil i nový válečný element – letectvo. Průlomu na Somě se zúčastnili 4. anglická armáda generála H.C. Rawlinsona a 6. francouzská armáda generála Fayola. Měli k dispozici 32 pěchotních a 6 jezdeckých divizí, 2189 děl, 1160 minometů a 350 tanků. Hlavním velitelem všech spojeneckých armád byl jmenován generál Foch. Německá armáda byla početně slabší a i ona byla znechucena, že musí bojovat již 2 roky v otřesných podmínkách. Nicméně v německých vojácích stále žila naděje na konečné vítězství. Němečtí vojáci byli ohromně zkušení, dobře vycvičení a skvěle vyzbrojení. Jejich betonové kryty a kulometná hnízda jim dodávali naději a odvahu v odrážení útoku. Němci byli před bitvou rozhodnuti nedat své pozice a životy zadarmo. Na 40-kilometrovém úseku průlomu se bránilo 8 divizí 2. německé armády. Jejich síly se skládaly z 627 děl, 300 minometů a 114 letadel. Navíc měli vybudovány pásy obrany za sebou v hloubce 7 až 8 kilometrů. Cílem bitvy, která měla tentokrát probíhat v britské režii, bylo uvolnit tlak na Francouze, kteří především po bitvě u Verdenu byli zatlačeni až na samou mez únosnosti jak lidské a materiální, tak především finanční. Lze říci, že po Verdenu byla vyčerpána francouzská živá síla. Britský postup na sever měl odvrátit možnou zkázu Francouzů právě u Verdenu. Britský generál Douglas Haig se spoléhal sice na vydatnou spolupráci s Francouzi, ale ti byli tak vyčerpaní, že bitva na Somě se stala převážně britskou záležitostí. Dělostřelecká příprava začala 24. června 1916 a trvala celých 7 dní bez přestávky. V jejím průběhu bylo na Němce vypáleno přes 1,5 milionu střel. Za tu dobu německé velení schromáždilo rezervy a upevnilo obranu. Hodinu před samotným útokem bylo návrší, kam měl vést útok, zasypáno 224 221 dělostřeleckým granátem a mělo to bombardování neutralizovat v tom místě německou obranu. Britové se ale dopustili smrtelné chyby. Z 1,5 milionu dělostřeleckých střel byl totiž celý 1 milion šrapnelů, které sice byly smrtící pro volně ukrytou pěchotu, ale ta německá byla po celou dobu bombardování dobře ukrytá v betonových bunkrech. Šrapnely ani nezničily drátěné překážky z ostatného drátu a navíc britská dělostřelba byla velice nepřesná a mnoho děl po celou dobu střílelo na opuštěná místa a nedokázalo poškodit ani jeden jediný kryt. Za ohnivého valu letectva přešla pěchota 1. července v 7.30 ráno do útoku a obsadila první pozice německé obrany. Ještě 10 minut předtím ženisté odpálili miny, které měly zničit betonové kryty, ale ani to se nepodařilo. Jenom to Němce připravilo na útok, takže moment překvapení nenastal. Když britští pěšáci překonali území nikoho a přiblížili se k zákopům,
o kterých jim velitelé tvrdili, že budou plné pouze mrtvých těl, vynořili se ze zákopů hlavně kulometů a celé řady útočících Britů doslova kosili. Ztráty byly obrovské. Jenom během první hodiny útoku padlo 30 000 Britů, ale přesto na některých místech byli úspěšní. Na jižním úseku střední fronty bylo dobyto několik německých postavení, včetně pevnostek Montauban, Mamec a Grandcourt. Jinde však byly útoky zastaveny. Generál Haig byl sice průběhem prvního dne otřesen, ale toho neodradilo od pokračování v akci, která vstoupila do dějin jako pětiměsíční bitva. Pak generál Rawlinson změnil taktiku a 14. července nařídil noční útok, kterému předcházel krátký, jenom pětiminutový dělostřelecký přepad, který však měl daleko větší účinnost nežli několikadenní dělostřelba předtím. Za prvé, dělostřelci lépe mířili, ale hlavně němečtí pěšáci tentokrát nebyli v betonových krytech, ale jenom v zákopech. A výsledek byl okamžitý. Britové prolomili frontu a podařilo se jim ovládnout i druhé pozice Němců. Bohužel, Britové nemohli v noci nasadit jezdectvo a útok se zadrhl. I na jiných místech se Britům podařilo dobít německé pozice, ovšem i tady za cenu obrovských ztrát. Německé rozkazy zněly, že po ztrátě pozic musí vojáci okamžitě provést protiútok a tak i na jejich straně za to zaplatili vysokou daň v počtu mrtvých. Navíc dokončilo britskou zkázu i počasí. Začalo hustě pršet a celé bojiště pokrylo neprostupné bahno. Útok se prakticky zastavil. Na počátku září 1916 přešla do útoku 10. francouzská armáda generála Michelera, ale ani to nepřineslo úspěch. A právě tehdy nastala chvíle, kdy vrchní velitel Haig musel situaci řešit. Jediný způsob, jak prolomit obranu nepřítele, viděl v nové technice. Z Anglie byly dopraveny nové zbraně, tanky. Hned po první dodávce a nasazení do bojů, kdy tanky, byť pomalé a neohrabené, svými děly a kulomety rozsévaly mezi Němci děs a paniku, protože je dosud neznali. Tak tyto tanky udělaly na vrchního velitele velký dojem a požadoval přísun převyšující výrobní možnosti. Proto během září Britové na frontu dostali jenom 32 těchto strojů, které byly i hned nasazeny do bojů. Když trpěli řadou poruch, přece jen se u vesnice Fiers, kdy byly tanky vůbec poprvé v historii nasazeny do bojů, postarali o to, že Němci začali utíkat. Oni se jim totiž neuměli bránit. A právě s pomocí tanků útočilo jich tehdy 18 ze 49, které již byly k dispozici, postoupili Britové o 2 kilometry, což by bez tanků možné nebylo. S příchodem podzimu se krajina kolem řeky Somy stala pro tanky neprůchodnou a útok se zastavil, aniž by dosáhl plánovaného cíle. Bitva a ofenziva na Somě skončila a opět se přešlo k vyčerpávající zákopové a nehybné válce. Za 4,5 měsíce spojenci přivedli do bitvy 50 divizí a vklínili se do pozic nepřítele jen do vzdálenosti 5 až 12 kilometrů. Přitom ztratili 792 tisíc vojáků. Němci měli v bitvě 40 divizí a ztratili v ní 538 tisíc vojáků. Tyto ohromné ztráty tak pod obou válčících stran. Při porovnání bitev na Somě a u Verdenu, ale i dalších, lze vyvodit závěr, že se v této době dostalo vojenské umění do veliké krize. Mohutná palební síla děl a kulometů byla tak velká, že útočící pěšák proti ním prakticky neměl šanci. V listopadu se bitva na Somě dostala do svého závěru. Jak se mi říkal, přišlo se na tehdy obvyklou zákopovou válku a bitva sama se stala symbolem krveprolití na západní frontě.
Obě zmiňované bitvy, tedy jak na Somě, tak u Verdenu, vyvolali v generálních štábech obou stran horečné přemýšlení nad novou taktikou války. Nicméně především pro Brity se obě bitvy staly národní tragédií. Až do nich, totiž ani v tisku, nebyla válka vůbec zpochybňována, což se po Verdenu i Somě změnilo. A stále více se ozývaly hlasy, že tato válka je pouze zabíjení ve velkém, aniž by co pro státy přinesla dobrého. V tomto roce války, tedy v roce 1916, vyhlásilo Rumunsko dne 27. srpna válku, ale tentokrát je již po boku dohody centrálním mocnostem a také vstoupilo do války. Fronta se roztáhla do šířky a opět se stavila. I když Rumunsko proniklo hluboko do Sedmihradska, což tehdy bylo území Rakousko-Uherska. Rakousko-Uherská armáda je však proti ofenzivou zase vytlačila zpět a nejen to. Obsadila pak téměř celé Rumunsko. V době, kdy Rakousko-Uherská armáda dobila Bukurešť, zemřel 21. listopadu 1916 císař František Josef a na jeho místo nastoupil jeho prasynovec Karel I. Na italské frontě pokračovaly boje dalšími bitvami, například na Soči. Tvrdě se též bojovalo v Alpách a na bitvu, respektive bitvy na Soči, se podíváme. Bylo jich zde celkem 11. První bitva se strhla ještě v roce 1915 mezi 23. červnem až 7. červencem. Dne 23. června zahájila italská vojska 7 dní trvající dělostřeleckou přípravu, ale vzhledem k naprosté neskušenosti italských dělovodů, ale i z nedostatku munice, byla dělostřelba zcela neúspěšná. Italové měli v bitvě nasazeno 225 praporů, rakousko-uherské pozice hájilo 84 praporů. A pak došlo 30. června k italskému útoku na frontě široké 3 kilometry, ale řeku, neboť se jednalo o řeku jménem Soči, se podařilo překročit jen na několika místech. Itálie přisunula posily a 5. července nastal druhý útok, ale taky nebyl úspěšný a za 2 dny byl tedy zastaven. Druhá bitva na Soči se konala od 18. července až do 3. srpna. Stále hovořím o roku 1915. Obě strany posílily své pozice a Italové podnikali řadu malých útoků, ovšem zcela bez úspěchu. Itálie získala jen malé území za cenu 42 tisíc mrtvých. Rakušané měli 45 tisíc mrtvých vojáků. Třetí bitva se konala ve dnech 18. října až 4. listopadu 1915, kdy se Italové poučili s dělostřelbou a za 3 dny trvající dělostřelecké přípravy vypálili více než 1 000 000 granátů, které si vyžádali velkou řadu obětí. Pak následovala steč pěšáků, ale rakouskou frontu se jim nepodařilo protrhnout. Stálo to život 60 tisíc Italů a 42 tisíc Rakušan. Čtvrtá bitva se strhla hned od 10. listopadu a trvala do 2. prosince 1915. Při ní bylo nespočet italských útoků na město Gorice, ale dobít se jej nepodařilo. Bezvýsledné boje stály Italii 7 tisíc mrtvých, 34 tisíc zraněných a 7,5 tisíce nezvěstných. Rakušané přišli o 4 tisíce vojáků, ti byli mrtví, 17 tisíc jich bylo zraněných, ale zároveň tam bylo 25 900 vojáků rakousko-uherských nezvěstných. Jednalo se především o přeběhnutí, ale i o masovou dezerci vojáků, sehnaných ze všech států rakousko-uherského císařství, kterým šlo o vlastní život daleko více než na o úspěch mocnářství. Pak přišla pátá bitva. Ta trvala od 11. března do 16. do 6. března, ale už v roce 1916. A měla ulehčit bitvě o Verden na francouzské frontě. Ale v podstatě se opět jednalo jen o jakési přestírané útoky bez jakéhokoliv územního zisku a i ztráty při této bitvě byly oproti bitvám předešlým zanedbatelné. Šestá bitva proběhla od 6. srpna do 17. srpna 1916.
Předcházelo jí 9-hodinové dělostřelecké ostřelování. Pak následoval tentokrát velmi prudký a rozhodný útok, takže se Italům konečně podařilo 8. srpna dobít město Gorice. Italové měli celkem 50 tisíc mrtvých, raněných a nezvěstných, Rakušané přes 40 tisíc. 7. bitva trvala od 14. září do 17. září 1916 a při ní italská vojska zaútočila na frontě o šíři 10 kilometrů mezi městem Gorice a Jadranem za cenu 17 tisíc mrtvých, raněných a nezvěstných a obsadili jen malé území. Rakušané měli 15 tisíc mrtvých, raněných a nezvěstných. 8. bitva byla od 31. října do 4. listopadu 1916. Po 5 dnech dělostřelby Italové zaútočili směrem na Terst a opět se jim ho nepodařilo dobít, ale za to přišli o 24 tisíce vojáků a Rakušané 25 tisíc. 9. bitva na řece Soči na italské frontě se stala 31. října a trvala do 4. listopadu 1916. 5 dní ostřelovali Italové rakouskou frontu Děli, pak zaútočili, ale územní zisky byly opět zcela nepatrné. Za to stály život 16 tisíc italských a 11 tisíc rakouských vojáků. V pořadí 10. bitva probíhala již v roce 1917, ale zmíním se o ní nyní, abych se potom k ní nemusel vracet, stejně jako k bitvě další. Tato 10. bitva se konala v rozmezí 12. května až 8. června 1917 a opět zde byla snaha Italů dobít a proniknout do Terstu. A opět začala mohutnou dělostřeleckou přípravou a po ní zaútočili pěšáci, ale podařilo se jim dobít jenom jednu bezvýznamnou vesnici. Tvrdé boje pak trvaly i v období celého června a vyžádali si ohromné ztráty na lidech. Itálie přišla celkem o 160 tisíc mužů a Rakousko o 125 tisíc mužů, přičemž samotných padlých bylo na italské straně 36 tisíc a u Rakušanů jenom 17 tisíc. Vzájemně si obě strany zajímaly velké množství vojáků. Italové zajali 23 tisíc mužů a Rakousko 27 tisíc mužů. Ten zbytek byl zaznamenán jako nezvěstný. Někteří z nich zemřeli, aniž by o tom velení vědělo. Ale po celé období válčení na italské frontě bylo zaznamenáno ohromné množství dezercí. Vojáci obou stran měli toho zabíjení dost a houfně z války utíkali. Poslední, 11. bitva na italské frontě, o které je v tomto období řeč, se konala od 18. srpna do 12. září 1917. Její součástí bylo mnoho menších italských útoků na pozice rakousko-uherské armády. Na severu fronty se Italům sice podařilo obsadit náhorní plošinu Bajnzicu, ale ostatní územní zisky byly opět mizivé a opět italské ztráty převyšovaly ty rakouské. Italové měli 160 tisíc mrtvých, Rakušané 100 tisíc. Těchto 11 bitev na italské frontě naprosto jasně vypovídá o několika faktech první světové války. Tím prvním faktem je, že i za první světové války stále ještě převládaly taktické prvky nasazování ohromného počtu vojáků do útoku, přičemž právě počet útočících vojáků měl překonat obranu nepřítele, a to i přes naprosto devastující kulometnou palbu. Byl to tudíž taktický prvek dob dávno minulých. Dalším faktem, ovšem souvisejícím s tím prvním, bylo naprosté pohrdání velení lidskými životy vojáků. Jakmile byla nějaká jednotka vybita, nahnali státy další muže na tyto válečná jatka. Současně s boji na řece Soči probíhaly na italské frontě i další těžké boje v Alpách. Boje ve vysokohorském prostředí byly velice specifické a pro vojáky ještě fyzicky a psychicky náročnější. Museli hloubit v horách podzemní tunely a skrýše. Zákopy nešlo všude vykopat, bylo velice těžké bojující jednotky
mnohdy na těžko přístupných místech vůbec zásobovat potravinami i střelivem. Boje zavedly vojska i na vrcholky Velehor a i tam vojáci museli vyvlékat nejen sami sebe, ale i pušky, kulomety a munici a dokonce i vysokohorská speciální děla, která byla vyrobena přesně pro tuto potřebu, což mnohdy, tedy dostat ty děla nahoru na ty hory, vyžadovalo tak velké úsilí, že vojáci obou stran byli na hranici naprostého fyzického zroucení. A jen jako připomínka, tyto vysokohorská speciální děla vyráběla pro válku plzeňská Škodovka a její děla, a nejen ta vysokohorská, byla hodnocena jako nejlepší na světě, ale to i v té druhé světové válce. A paradoxem je, stejně jako u tanků, že tato děla byla používána na obou stranách fronty. Pozůstatky těchto bojů v Alpách lze nalézt ve vysokohorských oblastech italských, rakouských a dnešních slovinských Alp dodnes. A podle těchto stop je zřejmé, jak tvrdé tam probíhaly boje. Abych dokončil kapitolu o italské frontě, dopovídám toto krvavé válečné dobrodružství do konce. Italům se i přes mnoho bitev na řece Soči průlom nepodařil. Navíc měli až neskutečně vysoké ztráty. Nebylo proto divu, že klesala nejen útočná schopnost italských armád, ale i jejich morálka. Rakouská armáda po porážce Srbska a uvolnění ruského tlaku v Haliči se soustředila jen na italskou frontu, takže její obranná síla rostla. Jenomže i Rakousko kvůli veřejnému mínění v mocnářství potřebovalo, stejně jako Itálie, vítězství. A k tomu přišla rozhodná chvíle v říjnu roku 1917, kdy se z východní fronty uvolnilo 7 německých divizí, které se přidaly k rakouské armádě. A tak byla zahájena bitva u Caporetta, která byla občas historiky nazývána 12. bitvou o Soči. Útok rakouských nebo rakousko-uherských a německých sil byl pro Italy překvapivý a jejich frontová linie se neudržela. Jelikož útok směřoval do týlu vojsk nejen na Soči, ale i v Dolomitech a Kamských Alpách, nastal hromadný italský ústup, který se změnil na útěk. Rakouským a německým vojákům padly do ruky obrovské zásoby válečného materiálu a hlavně potravin. Italům se pak s největším vypětím sil podařilo rakousko-německý postup na řece Piávě zastavit, ale o tom až později. Na závěr dnešní části vyprávění o průběhu první světové války se zmíním o bitvě u Caporetta. Byla to velmi významná bitva, protože v ní rakouská a německá vojska prorazila obranou linii a porazila na hlavu vojska italská. Po této bitvě se Itálie za veliké pomoci spojenců vzpamatovávala přes půl roku. A jen jedna zajímavost. V této bitvě se vyznamenal mladý důstojník. Jmenoval se Erwin Rommel, který získal za dobití Monte Matajuru německou medaili cti Pour le Mérite. Ve druhé světové válce pak byl hvězdou nacistických armád. Ale to už je jiný příběh. Útok začal ve 2 hodiny v noci plynovým a dělostřeleckým přepadem. Proti italské pěchotě vyrazila rakouská v 7:30 ráno a hlavní vlna pruské 12. divize prorazila italskou obranou linii a vnikla do týlu italských vojsk na hoře Krnu. Rakouským divizím se pak za velkých ztrát podařilo prorazit 3 italské obranné linie a během několika hodin bylo dobyto celé silně opevněné pásmo, které Italové považovali za nedobytné. Italský odpor se zhroutil. Rakousko-uherská armáda a německá vojska pak dobývala jednu obranou linii za druhou a dostávala se až k řece Piávě. Tam se jejich postup zastavil. Ale o bitvě na řece Piávě si řekneme až příště.
Boje se velmi úspěšně zúčastnil i 35. pěší pluk z Plzně, který později vešel do povědomí veřejnosti jako pětatřicátníci. A dodnes se o nich zpívá v lidových písničkách. Vojáci z dalšího českého pluku, byl to 21. pěší pluk z Čáslavska, později vzpomínali, že Italové postupně zcela spanikařili a houfně, aniž by na ně byl podniknut jakýkoliv útok, opouštěli svá stanoviště a prchali jak šílení. Jak jsem řekl, útok se zastavil u řeky Piávy a protože se čelo vojska natolik zda, že zcela ustalo zásobování, tak se muselo zastavit a tím Italové získali čas, aby na Piávě sformovali obranu, přesunuli se tam i spojenecká vojska. Na italské frontě bojovalo v řadách rakousko-uherské armády velké množství Čechů. Rakušané Čechy raději nasazovali právě zde, než na východní frontu, protože tam se množily masové dezerce, protože mnoho Čechů nechtělo bojovat proti bratrským Rusům. Stávalo se pak, a již jsem se o tom zmiňoval, že v některých bitvách tak bojovali Češi proti Čechům na opačných stranách fronty. Došlo tomu ale i zde na italské frontě. Koncem války se i v Itálii objevili čeští legionáři, takže nejen na východní, ale i na italské frontě se stalo, že Češi bojovali proti svým krajanům. Na českou účast v bojích na italské frontě se dodnes zachovalo mnoho vzpomínek a ty se projevily v lidových písních. Asi nejznámější písničkou o italské frontě, která se zpívá dodnes, je Válka na Itálii a zní: Sluníčko zachází za hory černé, do zákopů táhnou řady nesmírné. Z jedné strany Alpiny, z druhý padají miny, tak začíná válka na Itálii. Tak ta písnička, samozřejmě pokračuje dál, tak ta se zpívá u táborových ohňů do dneska. A je to právě vzpomínka na italskou frontu a rakousko-uherské vojáky, kteří v té válce, na té italské frontě bojovali, umírali a trpěli. Takže to by bylo, vážení posluchači, ze čtvrté části povídání o první světové válce. Vše.